Takže já vás vítám u mé prezentace. Jsem tady jeden ze zástupců studentů, který vám chtějí sdílet svoje zkušenosti ze zahraničí. Mé jméno je Petr Kronajzl a jsem tady studentem na programu EEM v pátém ročníku. A zúčastnil jsem se programu Erasmus+ a vyjel jsem nedaleko vedle do Rakouska, do Grazu. Tak tady je mapička, abyste věděli. Chtěl bych začít tou motivací, ať už je to pro kohokoliv nebo pro mě. Já měl tu svou, že jsem chtěl zlepšit svůj jazyk německý a tudíž jsem vybíral univerzitu, která k té němčině tak vedla, tak proto jsem se rozhodl jet pro Rakouska. Pak to neslo ten benefit, že jsem tam, byly ty hory a to cestování v těch horách a ty túry, tak to já mám rád, tak to jsem taky určitě zohledňoval, ale první byl ten jazyk. Ale tady jsou určitě jakoby další aspekty, které vás můžou zaujmout, když se rozhodujete, že byste chtěli někam vyjet. Já to mám takhle, mám tam několik fotografií a chtěl bych něco povídat jakoby o tom, jak jsem se tam měl. Takže já jsem vlastně tam studoval na dvou univerzitách. Zároveň, což tam šlo, že jsem si prostě mohl vybrat předměty ze dvou univerzit. A měli to tam jakoby hezky zorganizovaný, ta univerzita v Grazu, aspoň dle mých malých zkušeností, se mi zdála velice dobře organizovaná a kvalitní. Zároveň na mě to působilo víc rodinnějším prostředím než tady. A je to možná, nevím čím, ale taky to město takový je velký jako Brno a je hodně strukturovaný třeba jako Brno, takže ty znám kamarádi, kteří tam byli a jsou z Brna, tak říkali, že to jsou vlastně úplně stejné ulice nějaký tam. A já jsem si vybral možnosti ubytování, tam byly spolubydlení nebo koleje, mě to týhlo osobně víc na spolubydlení, takže jsem si vybral spolubydlení. Ale ty úroveň obou těchto možností byly velmi, velmi vyrovnané a ty koleje, které tam mají, tak jsou jakože nejhorší koleje, které jsem tam viděl a měl jsem možnosti navštívit, byly i tak jako velice jako čisté a dobře vybavené a měl tam člověk i soukromí, takže to jsem docela čuměl. Ten rok tam je zase, když se výjíždí, tak tady přepnu nějaké jiné fotky. Tam je třeba v tom Rakousku bylo dobré si zjistit, nebo když takhle přemýšlíte, tak je dobré si zjistit ten školní plán nebo ten semestr, od kdy do kdy trvá. Jo, třeba v tom Rakousku byl pro mě benefit v uvozovkách, že ten semestr tam začíná až v březnu, takže já jsem tady nemusel spěchat vůbec se zimním zkouškovým. Takže já jsem si v klidu mohl udělat zimní zkouškový a nemusel jsem spěchat vůbec do Rakouska. Nicméně paradoxně to bylo nejrychlejší zkouškový, který jsem tady na filu absolvoval. Takže tohle je dobrý si zjistit. Ta univerzita byla fajn taky v tom, že nabízela jazykové kurzy. Tím, že já jsem 4 roky na němčinu nešáhl, tak jsem se tam za nějakou zvýhodněnou cenu jsem se tam účastnil německých kurzů, které trvaly 3 týdny a byly intenzivní a byly každý den. Takže všechno je možný. Kurzy jsem si tam nabíral v angličtině i v němčině, protože, jak jste možná vycítili, tak jsem na tu němčinu nešáhl, tak abych si byl jakoby jistější, tak nějaký ty kurzy jsem si tam našel i v angličtině, takže jsem studoval v němčině i v angličtině. Je to takový dvojitý trpění. Nebo prostě netrpíte v jednom jazyku na začátku, ale ve dvou. A k tomu tady třeba k těm zkouškám jazykovým, tak to bylo docela zajímavý, protože já jsem samozřejmě musel skládat zkoušku z angličtiny, ale pak jsem tam napsal do toho výjezdových formuláře, že budu studovat jakoby hlavně v němčině. Takže jsem šel ještě na katedru jazyků a ještě jsem absolvoval zkoušku v němčině.
abych měl potvrzení, že mám tu danou úroveň němčiny a můžu ji tam studovat v němčině. Jaký pak si tam ty předměty jsem si ve skutečnosti vybral jazykový, tak to už bylo na mě a taky záleží, co ta univerzita nabízí. Třeba oni tam neformálně už na více místech Evropy jsem zjistil, že magisterský studium je pouze v angličtině, tudíž to přináší třeba benefit, že ty místní studenti s těma přijíždějícíma studentama jsou jakoby více v kontaktu. Já teď třeba chodím na nějaký předměty, které jsou v angličtině a paralelně vlastně běží předmět, který je v češtině a ty studenti, kteří jsou ze zahraničí, nemají šanci vlastně se dostat do kontaktu s těma českýma studentama. Možná je to škoda, to je asi na každém posouzení, jako je to pak vznikly takové trapné situace, že třeba tam byl nějaký jiný erasmácký studenti v té třídě, kde bylo 10 lidí a bylo to napsané, že to bude v angličtině. Přišel tam učitel, řekl, čau, jak se máte, je tu někdo, kdo nemluví německy. A pak chudák ten jeden, jakoby erasmácký student se teda přihlásil, že nemluví německy a že by to chtěl mít teda v angličtině. Ale ono to jakoby oficiálně bylo napsané v angličtině, ale jenom takováhle situace se prostě může stát. Jo, takže proto říkám, že tam jako, tak jako oficiálně, neoficiálně, že se to studuje v angličtině. Já, ten Graz, my jsme to tam s těma kamarádama, který jsem si tam našel, tak jsme to pojmenovali takový, tak pracovní název to byl vlastně brána na Balkán. My jsme hodně využívali, dokud jsme měli peníze a čas, tak jsme hodně jakoby vycestovávali s nima. A takže jsem kromě rakouských Alp, tak pak takový jako ta bývalá Jugoslávie, tak to jsme stopovali a tak určitě se tam někdy někdo byl. Tak to znáte, já jsem tam jakožto Čech, tak jsem byl poprvé u moře v Chorvatsku, tak to byla moje premiéra, to už nejsem nejmladší, tak prostě tohle to bylo jakoby hrozně fajn, že k té škole se dalo stíhat i volnočasové aktivity. Samozřejmě záleží na vás, jak si to tam, s jakým úmyslem tam jedete. Potkal jsem asi 1% lidí, který tam jelo kvůli jako studium, že opravdu vybrali školu, opravdu vybralo předměty, vybrali si prestižní univerzitu a opravdu tam měli jakoby studovat. Já jsem spíš na opačné straně spektra. Já jsem tam měl studovat, ale zároveň jsem měl v hlavě, že chci jako hodně taky, dokud budou ty peníze, což je taky možná problém někdy, takže tam chci i hodně cestovat. Tady jsem napsal, co mě napadlo, proč by teda člověk nechtěl nebo nemohl vyjet, tak to můžou být ty peníze. Já jsem dostával ale 600 euro na měsíc a to pokrylo zhruba 70% mých nákladů. Ale záleží, jaký životní styl žijete. Pak možná nějaký strach z neznáma a dohánění školy. Tak dohánění školy záleží, jak moc si to vykomunikujete a chcete dohánět nebo ne. Já jsem třeba si nějaký předměty spároval, nějaký jsem si nespároval, protože prostě nějaký předměty ani tady se jakoby na felu nevyučujou vůbec, který jsem já měl, tak proto jsem já ani jsem se nesnažil je párovat. Ale určitě by to šlo, protože musím teda říct, ještě předtím držím myšlenku v hlavě, snažím se. Ještě vás určitě bude čekat plno, nebo ne plno, ale na mě to bylo docela formality nějaký. A tady jsem chtěl ještě, abyste viděli shrnutí, já toho budu ještě povídat. Asi to nejdůležitější je ten čtvrtý bod. Dobré vztahy se studijním. Tak to myslím, jak tady, tak na té partnerské univerzitě. Dost rychle poznáte, který lidi si nemáte jako nazlobit a který vás hodně podržejí. Jo? Takže to doporučuju. A ještě ten poslední bod, všechno z mý zkušenosti slovo vykomunikovat. Takže prostě vy, i když vám to připadá úplně z jiného světa, ať už třeba s tím párováním předmětů, tak prostě většinou jsem přišel za zástupcem katedry a když jsme se o tom nějak jako pobavili, tak prostě nemám s tím špatnou zkušenost tady s tím třeba uznáváním předmětů, že by to jakoby nešlo, nebo že by se to nedalo domluvit. Oni
oni jsou vstřícní, nebo aspoň ke mně byli a nepřipadám si ničím speciální, takže nevím, proč by neměli být i k vám, pokud o tom přemýšlíte. A ještě na tom studijním, tak to bych takhle na dálku chtěl poděkovat paní Fialové i paní z Rakousku, protože je to sice hezký, že je krok za krokem a je to hrozně užitečný a je to fakt super, ale já jako vysokoškolský student, i když jsem si to třeba přečetl 5krát, tak pak jsem třeba ještě 3krát volal paní Fialové. Ovana, pane Kronajzl, už to chápete, jo, už mi to pošlete. A takže fakt, a já to chápu, když bych to byl jenom já, jo, ale nevím, kolik může věc studentů 30 za semestr, nevím, když se fakt každý na to zeptá, na to stejný nebo lehce modifikovaný, tak to musí být fakt šílený, jo. Takže na konci fakt mám k tomu respekt velký, ale nebojte se, i za cenu tady toho paní Fialové je hrozně milá. A pak vám všechno vysvětlí a všechno vám poradí, co máte, kam, kdy dá. To samý tady s tou angličtinou, s těma testama. Je sice super, že jste to tady slyšeli, ale jak znám já sebe, tak já se k tomu dostanu až ve chvíli, kdy to budu jako reálně vyřizovat a řešit. Takže já, až to budu reálně řešit a vyřizovat, tak znova budu panu Inčovi prostě psát mail nebo za ním přijdu. On řekne, když já jsem vám to tady říkal, no jo, tak vám to říkal, ale jako nebojte se toho. A jo, on vám to řekne 5krát zase znova, vy to zase nepochopíte, tak se zeptejte někoho tak a tak a tak. Tak to jenom vás chci v tom podpořit, že pokud o tom přemýšlíte, tak se nebojte tady toho, protože ty lidi se vám chtějí, ty lidi se vám chtějí pomoct. A pokud jsou na vás třeba jako nevrlí, tak musíte pochopit, když už se někdo na to zeptal ten den 10krát, tak už prostě oni taky jsou lidi, takže na to nemají kapacitu. Tak já tady asi budu na konci a kdyby pak byly nějaký souhrnné dotazy, tak je držte a pak odpovím.